Dobrý den. A my jsme si řekli, že vám tento týden nebudeme kazit náladu nějakýma politickýma volovinama a že vám raději pustíme oblíbená koťátka. No řekněte, nejsou překrásná? Tak to nevyšlo. Soudní proces s pány Bártou a Škárkou se chýlí ke konci. Na Velký pátek byly proneseny závěrečné řeči a v pátek 13. se dozvíme rozsudek. A je vcelku jedno, která ze stran vyvalí sudy s těžkým červeným vínem a pro koho to naopak bude pátek černý. Jisté je, že nejvhodnější nahrávkou, která by na závěr přelíčení měla zaznít, jsou tklivé zpěvy páteční v podání sboru 570 tisíc voličů, kteří Bártu a jeho partu do sněmovny dostali. Ač byl už soudní proces s Vítem Bártou označován jako veřejná sebevražda věcí veřejných, jejich poslanec Jarolím jde ještě dál a zavádí statut politického kamikadze. Vyhlásil totiž plán zlikvidovat ministra Kalouska v příštích volbách pomocí takzvaného vykroužkování. Sice kvůli tomu bude muset volit TOP 09 na místo vlastní strany, ale on to rád udělá. Bravo, takového sebeobětování může být schopen jen opravdový hrdina. Nebo že by šlo zase jen o další Kalouskem řízený puč? Tak vláda nám ani tentokrát nepadla, zjevně toho ještě nebylo dost. A přitom se mnozí už těšili, že se zkrátka VV bude opět používat ve svém původním významu a ti, kteří si ji vetkli do štítu, si ji budou psát pro změnu za jméno. Ale znělo by to hezky, ne? Radek Jon, poslanec VV, tedy Radek Jon, poslanec ve výslužbě. Vsadili byste si na to, že nám Jon vydrží do letošních švestek? Prahu ovládl Davis Cup. Zatímco Tomáš Berdych Srby vyučoval špičkovému tenisu, Radek Štěpánek soupeře vzdělával především v anatomii. Konkrétně šlo o zdvižený prostředníček a slovní komentář zahrnující ženské přirození. Zatímco Štěpánek nějaké verbální vulgarity vyloučil, okolo stopořeného prostředníčku spíše mlžil. Podobně, když se hovořil fotbalista Diego Maradona o své ruce, která Argentině pomohla ve čtvrtfinále mistrovství světa v Mexiku. Nejdříve zapíral, ovšem později celou situaci označil jako boží ruku. Ve Štěpánkově případě tedy můžeme hovořit o vztyčeném božím prstu, což se nám pochopitelně velmi líbí. Nejbohatší Čech Petr Kellner se nechal slyšet, že je u nás větší korupce než v sousedním Rusku. A to už je co říct. Na druhou stranu je to ale logické. Zatímco v Rusku stačí uplatit toho nejvyššího, Česká republika doplácí na svou rozvinutou demokratickou vládnoucí strukturu. To máte prezident, jeho kancléř, premiér, předseda dolní sněmovny, předseda horní sněmovny. A na závěr vám ukážeme exkluzivní vizualizaci tunelu Blanka. Společně s naší politickou reprezentací jsme se prostorami mohli projet jako první. Mimochodem, nepřipomíná vám to něco? Pěkné dny a zase brzy na viděnou.